Bojnická kapela, ktorá existuje už 18 rokov, totiž pripravila s podporou TSK a mesta Bojnice 0. ročník festivalu dýchových hudieb. S touto myšlienkou sme sa pohrávali už dlhšiu dobu. Chceli sme vymyslieť niečo v jarnom období, pretože v priebehu roka, respektíve leta, tých festivalov je po Slovensku dosť, ale na Hornej Nitre myslím si, že v malebnom mestečku Bojnice je to ako stvorené, takýto festival urobiť. Na 0. ročníku sa predstavili tri kapely. Krásinka z Hornej Súče, Pernštejnka z Pardubíc a domáca Bojnická kapela. Přijeli jsme až Pardubic. Příjemný prostředí, hodně lidí, tak se nám to tady líbí, pochopitelně. Pernštejnka existuje 23 rokov a pan Černý je jej zakladatelem. Hraju od svých 5 let. Na čo? Na klarinet stále. A kdo vás tomu klarinetu jako takého malého chlapce přivedl? Já nevím, to přišlo tak samo. Prostě mě řekla, ať přijdu na zkoušku, a jsem přišel, od té doby jsem to prostě hrál. Partia jsme výborná, to je základ, protože jinak by se nedalo robiť žádné umenie. Považujeme aj dýchovku za umenie, aj keď je to tvrdá robota, tvrdá práca, protože nehráme z USB kľúčov a nehráme z CD-čok, hráme naživo. Mnohí považujú dýchovku za hudbu bývalého režimu, ale v Pernštejnke je mnoho mladých muzikantov. Máme spoustu mladých adeptů, ty starší, kteří začínali se mnou, někteří už bohužel umřeli, ale tohle to jsou většinou posluchači a absolventi hudebních škol. Už máme i dva akademiky, kteří udělali zkoušku na vysokou školu, takže jenom se muzice a jsem rád, že se věnují dechovce. Bojnická kapela se snaží robit dýchovku moderně. Náš repertoár je přizpůsobený dnešní době. Čo hrávate například? Okrem klasických poliek a valčíkov hrávame aj tanečné aranžmány. Dnes na festivale zahráme piesne od Franka Sinatru, takisto od Karola Duchoňa.